Rok 2014 je stále ještě v plenkách. V klubu Batiskav se rozhodli přivítat tohle Benjamínka velkým mejdanem. Vítej 2014 je v dramaturgii klubu Batiskav absolutním nováčkem. V prosinci je vždy akcí a koncertů habaděj. První lednové týdny jsou však mrtvým obdobím a v Baťáku se rozhodli tuhle kulturně šedou zónu oživit. Novou sezónu rozjeli ve velkém. Na hudebním jevišti se postupně vystřídali tři kapely. Žezle jsou vlastně bývalí tři mimo, kteří už tady hrozně dlouho nehráli a už to domluváme asi dva roky ten koncert, takže teďkom to tak nějak jako vyšlo. Letterou, ty jsme chtěli hodně dlouho taky, protože jsou teďkom taková jako naděje žárské scény, tak jsme to k tomu tak nějak přidali. Třetím do party a otvírákem večera byla brněnská kapela Ajen. Ta byla vlastně strůjcem společného koncertu. Oba muzikanti projevili přání zahrát si v jeden večer společně s Jazzless. Kapela je v podstatě ve složení dvou nazvou. On hraje na kytaru a u toho krásně zpívá, já hraju na čelo a celkově tomu dávám ten hezký design. A hrajeme v podstatě od února loňského roku. Oba pánové nemají rádi hudební škatulky, hrají zásadně vlastní skladby a to takové, které je baví. A pokud se vám zdají tak nějak povědomí, nemýlíte se. Společně již muzicírovali jako část formace Model Bazar. Dneska bude asi trochu latina, rock and roll a písničkářství a romantika, láska. Baťácký večírek se postupně rozjížděl a v polovině večera už se tančilo a Batiskav doslova praskal ve švech. Akce hned na začátku roku se tak ukázala jako jednoznačně dobrá volba. Já myslím, že je to spíš hodně o kapelách a třeba o žďárských kapelách, že se mi líbí, že vlastně tady hrajou dvě žďárské kapely, které tady v podstatě ještě nehrály, protože Jazzless v této variantě ještě tady nehrály a Letterou taky ještě ne. Tak si myslím, že kdyby se objevily další nějaký, který bychom mohli příští rok zase takhle přidat, tak by to bylo super. A co se bude dít v Batiskafu v roce 2014? Hned 8. února zahraje kapela Zrní, o které se v současné době hodně mluví. Dále tradiční záležitosti jako Batiskaf Snow Station v březnu reggae party. A pak už se pomalu blíží léto a s ním další ročník festivalu Pod zelenou horou.